posledním podzimním duelu uvítal fotbalový klub Kaučuk Kralupy B mužstvo Slávie. Terén hřiště v Olších připomínal spíše kluziště. Byly 4 stupně pod nulou. Sníh a led stěžovali pohyb fotbalistů po hrací ploše. Domácí fotbalisté si přesto vypracovali několik slibných šancí. Ve čtvrté minutě Václavík chytá střelu chytry. V páté minutě unikl Šimek, žel jeho přihrávka postrádala přesnost. Opticky měl Kaučuk převahu, ale konečná branková realizace chyběla. Kluský terén zavinil nepřesnosti v přihrávkách. Do druhého poločasu nastoupila obě družstva beze změn. Oba celky hrály velmi opatrně a na jistotu. Domácí brankář Stránský svým uměním odvrátil několik nebezpečných situací před naší brankou. Utkání skončilo nerozhodně a bezgólově 0-0. Zápasu přihlíželo 310 skřehlých diváků a náš kameraman, kterému v poločase věnoval hlasatel pan Tlustý ze soucitu Horký čaj, za což mu velice děkujeme. Co bude s fotbalovým klubem Kaučuk Kralupy dál, to musí vyřešit jeho výbor. V každém případě hráčům patří poděkování za odpovědný přístup ke hře a akciové společnosti Kaučuk za to, že do konce roku 1998 ponechá finanční podporu klubu v původně plánované výši.